čtyřech týmů prostě. Museli jsme se tam zorganizovat, kdo jak hrá prostě za sebou a td. Já si myslím, že nic lepšího tady ještě neslyšet. Bylo to jakože v pohodě, s chalanmi jsme si sadli dost. Nakonec to teda sedlo jako dobře, musím říct. Byl jsi jako po roce, jak to dneska hodnotíš? Super, hrozně dobrá atmosféra, bavilo mě být součástí něčeho takového pro culture. Čekal jsem to asi trošku horší, ale tady už jakoby, takový ten hvězdný porot je už svoje filtrovaný. Určitě tam byly jména, který mě zaujaly, který si teď chci najít na Spotify. Hele, já pojedu zpátky do Chomutova a zase režim, bo zítra.